Nevím, čím to je, ale zeleným vůbec politika nevychází. Všimli jste si, že přesto, že vlastně všechno hraje do karet straně zelených, tak vlastně úplně vůbec celý svět mluví o climate change, klimatickým změnám. Greta jezdí prostě kam může, vlakem, první třídou samozřejmě a tak dál. A plachtí a to a teď rebelie proti vyhnutí a všichni mluví a Evropská unie, prostě Evropská komise přijímá opatření a všechno možné. Ale všimáte si, že zajímavé je, že čím víc se ve skutečnosti mluví o ekologii, čím víc se vlastně jako se stávají tyhle ty konkrétní opatření součástí našich životů, tak vlastně tím víc, tím míň vlastně získává bodů a hlasů strana zelených, všimli jste si toho? Protože třeba tady, teďko ve volbách, v parlamentu za minulý období se dostala pouze jedna politička, Caroline Lucas, která byla z Brightonu. Brighton určitě znáte, to je takový jako Karlovy Vary, Riviera, pomalu prostě Británie na jihu. Tak tam vždycky zvítězí strana zelených, nebo zelení tedy, a Caroline Lucas je vlastně teď byla v parlamentu a teď se tam dostala znova. Jo, zase uhájila si to jedno místo teda v tom 650 členým parlamentu, takže jako v podstatě je to jenom symbolický, ale vlastně nějak moc nepokročili. Na to všechno Extinction Rebellion nic, jo. Velmi málo. A jejich agendu vlastně si přebírali ve volebním programu, jak se vám říká, libristi a liberální demokrati. V Česku taky. Zelení v podstatě už mrtvá strana a hodně jejich voličů si přebrali Piráti, který jako sice nějaký věci teda od zelených taky, jako brali určitě, vždycky budou hlasovat pro nějaký tyhle věci, který řeší klimatické změny a podobný. Ale vlastně není... Jako je to spíše jich nějaká jako jedna z dalších agent, jo? Ale jako ty klasický zelený, ty jsou jako v podstatě mimo. Jo? A plus takový ty opatření jako zelená úspora, kotlíkový dotace, všechny tyhle ty věci, které jsou vlastně dneska moderní, tak ty vlastně dělají jako jiný strany, že jo? Je to takový zvláštní paradox. Samozřejmě zelený jsou tradičně relativně silní v Rakousku a Německu, ale vlastně taky jenom spíš v určitých jakoby elitních kruzích. Není to vlastně vůbec žádná jako masová věc, jo? Vlastně na to, jak strašně velkou agendu tohle to zaobírá v Evropské unii, se tím zaobírá strašně malá skupinka lidí a dostává se vlastně do parlamentu a tak strašně malinká skupinka lidí. Není vám to divný? Já to říkám jenom pro zamyšlení. A teď vám řeknu takovou vtipnou věc, jak jsem vám říkala, že ty liberální demokrati si to vzali jako téma, nebo jedno z témat, to zvihli, protože všichni ví, že tím nalákají dneska mladí lidi, mladí voliče, jo? A což je hezký, že se mladí lidé zajímají o životní prostředí, o tom žádná. Ale přijde mi vtipný, třeba tahle ta záležitost. Jo Swinson, což byla lídrině liberálních demokratů britských. Ona se už teda po druhý nedostala, ona se nedostala teďko do parlamentu, takže už tam teďko znova nebude, protože v jejím okrsku ji nezvolili. Přestože liberální demokrati získali vlastně nějaký místa navíc, oni si vlastně polepšili, ale vlastně žádná velká výhra nakonec to není a nemají tam v podstatě spojence, že? Protože libristi nemají rádi za to, že se spojili minulosti s konzervativcema a konzervativci se teďko otočili zase víc doprava. Takže liberální demokrati sice získali víc křesel, jsou tam tak nějak jako pátý kolo uvozu. Taková zvláštnost se s nima prostě stala. A nemají teda žádnou rozhodující většinu. A ta jejich lídrině ve svém obvodu ještě navíc úplně pohořela. Takže se nedostala do parlamentu, což je absurdní. Prostě předsedkyně strany se tam nedostala, takže rezignovala. Mimochodem jako perlička, oni teďko chtějí, liberální demokrati teďko navrhujou, že, protože vždycky, když je takhle nová vláda a tak, tak vlastně Bojo by teďko měl a jeho agenda měli by vlastně navrhovat nový lidi do sněmovny lordů. Takže oni chtějí, aby tam teďko navrhla jako takový ty doživotní křeslo tam, protože aby z ní udělali baronesu a poslali ji do sněmovny lordů, protože ona udělá toho strašně moc. Až na to, že lidi si to vůbec nemyslí, ale její spolustraníci ji navrhují. Takže se zvědavá, jestli se tam dostane, to by bylo fakt absurdní. Nicméně, oni měli takový autobus předvolební liberální demokrati a jezdili předvolebním autobusem. A oni, jejich autobus se stal obětí taky těchto rebelů proti vyhnutí. Oni se oblíkli jako do vosího
jako, že jsou vosy a lehli si prostě nějak před ten autobus a chtěli mu jako zabránit ježdění, jakože je neekologický. Takže oni, i přesto, že vlastně liberální demokrati měli ekologický program, nebo vzali si ekologický čas ekologického programu prostě k sobě a jezdili autobusem, tak oni jim ho takhle zalehli, jakože ne, že prostě oni jsou pokrytecký. A ta Joe Swinson dala prohlášení, říká, že vůbec nechápe, protože ten autobus, že vlastně právě naopak vybrali, autobus byl elektrický, že vůbec nebyl vlastně na ten špatný pohon, takže vlastně naopak oni ho měli jako adorovat. Takže to byla jediná věc, když jsem jako souhlasila s Joe Swinson, že jsou to opravdu jako podivní lidi. Takže to je v tom je for, že vlastně tyhle ty lidi, ty, ta rebelie proti vyhnutí, oni prostě už ani neví, proti čemu protestují. Oni prostě vidí, že něco jede, má to 4 kola, tak jdou protestovat. A přitom to je na ten elektrický pohon, což oni vlastně chtějí, ne? Takže už vlastně nerozumíte jim, co vlastně nakonec oni chtějí. Takže to bylo takový vtipný, taková drobná předvolební úsměvná věc, kterou jsem si říkala ještě, že vám musím říct, a nestihla jsem. Tak jo, takže zamysleme se nad tím, jak je to možné, že ti zelení jsou teď nějak na tom vůbec celkově takhle mimo, když vlastně agenda jejich jede, ale míjí úplně jejich stranu. Napříč zeměma v podstatě, nebo většinou zemí Evropské unie. Není to divný? Tak jo, hezký den, mějte se pěkně. Hezký den vám přeje Janina z Londýna.